Aha. Eugene. A Kugi. Rapeš. Kekso. Žilina. Rozhlasové studio More. A spousta dalších lidí. Stává se. Zvyknul jsem, víš. 35 let. Intrácké rozhlasové studio Pešava 35 je suterén za Išen, studentská vyprava z čísla 10. Od bloku bloku dostává se dál. Lidi poslouchají, my šlapeme na pedál. Nové relace, džingly, soutěže, nahrávky. Poslechnej si vše, co ráčí novinky i vykopávky. Technici mají hudby plné dodávky. Spíkeři zas rozhovory bez nadávky. Spolu, ruku v ruce jedem každý den. Ať už sněží leje, nebo je někde zacpany hlen. Zrovna je náš čas, tak jdeme ven. Rápež na vlnách, je na FM. Kukaně a to je naše teritorium. Revír za zbůdky, klidně i podium. Dostaneme se všude, tak jako morfium. Stačí si zapnout nede lépe studium. Kto jsme my? Rapeš. Čo jsme my? Rapeš. To jsme my? Rapeš. Robíme to 3-5 rokov, takže bratu, chápeš?